może sutka popularny, no a tam zaczęło chodzić Roman, tak, Roman Zubik, no a my tam chodzili z nimi, zostaną bardzo szikrem, no a tak słowo dało słowo, a Zubik chciał hymnu, my mu je nabídli, no a on za Mrlík udělal text. Já jsem udělal tu zvyku, stejně mi s tím pomohl. Flareti jako nájemná kapela to nahrála a bylo to. No byla to vůbec první hymna pro nějaký hokejový tým v té době v republice. Takže žádné ani zadozaj, protože nikdo nevěděl nic. Že? A nutno podotknout, že to ještě bylo Vsetín ve druhé lize, že on za Mrlík ten udělal nadčasový text. Takže si myslím, že hymna byla podařená. Ona ta věc vznikla spontánně, že on napsal text a já jsem vzal akorát Španělu do ruky a ono je to stejně na pseudo lidovka, jsou tam takové ty postupy, které jsme používali i ve Fleretu. To zase byl nápad Honzy Mrlíka a ty to nějakým způsobem zdomácnělo, že jo. Buď to ty lidi nasere, nebo to vezmou za své. To, abychom tam navíc použili všechny ty hráče v té době, že můj spolužák byl Rostě Vlách, takže ten mi pomohl v tom a nahnali jsme je do otrokovického studia. My jsme první nahráli muziku, že jo, no a potom jsme tam nahnali všechny ty hokejisty, takže se dal jeden mikrák všichni, nebo dva mikráky a 30 hokejistů potom přijelo chorál. Bylo jich tam hodně, no, bylo jich tam minimálně 20. No já myslím, že byli potěšní a my taky. Protože říkám, jako, že to do té doby byla věc nevídaná, jako. Takže jsem takovou hymnu a potom, jak šel klub nahoru, tak samozřejmě se ta hymna zúročila a myslím, že měli hrát ještě víc než předtím. Ona ta hymna název má, vstávajte ogaři. Ale já si stejně myslím, že hymna Vsetína je vystížnější, protože co se mě doneslo, ten vlastně specifický a Vsetín zvlášť, jako jsem tam chodil na ten hokej, tak tam se ten hokej bere úplně jinak než všude jinde v republice, že to tam mají lidi jako nějakou místo jako divadla nebo prostě mají to tam nějaké takovou vyšší úroveň. Řekl bych, že to tam je takové rodinné publikum a co mi Vsetíňáci říkali, takže si to vzali i jako město. Nejenom jako hokeje, ale tak ono to spolu souvisí, že jo. Tím hokejem tam to město hodně žilo. Doufám, že ještě žít bude. No a tenkrát tomu to donesli určitě na nějakém demáču, ale spíš na kazetě. No a Reban byl nadšený. No, tenkrát se, ano, určitě za to byl nějaký honorář symbolický. Samozřejmě první jsme museli nasát atmosféru, takže jsme i s tím Standou Bartošíkem na ty zápasy jeli, aspoň na tři, aby jsme nadýchali atmosféru. A ten Honza Mrlík samozřejmě taky. Ale jo, já si myslím, že je jednoduchá, úderná, jako nic složitého v tom, jako nejde o žádný hudební klenot, ale já si myslím, že na tu dobu a že to má prostě tu svoji jak gradaci, tak razantnost, jakou prostě hymna má být razantní, že? Jednoduchá, zpěvná. A to si myslím, že tady tahle hymna obsahuje tam tyhle všechny aspekty, takže někdo může říct, že to je stupidní, ale prostě mi se líbí.